sezóny ve vojenském technickém muzeu. Nyní vám v krátkosti představíme dnešní kolektivní hodného transportéru OT-64. Oni budou následovat ukázky transportéru. Vážení návštěvníci, prosím o pozornost. Předán československému vojenskému letectvu. Zde je třeba říci, že tento letoun nelétal v aeroklubech zdaleka každý, pokud se jedná o stroj, který je náročný na pilotáž, kterou zvládají pouze velmi dobře vylété piloti. V červnu roku 2018 byl tento letoun po náročné celkové renovaci z úspěchu zdaleka. Provoz letounu v současnosti zajišťuje Centrum leteckého výcviku. Součástí státního podniku Praha. Vážení návštěvníci. Vážení návštěvníci.
175 vyráběli vojenská verze. Ale samozřejmě je charakteristická barva. To je všechno z kolegy Rusky, který dobrali švrtu, dala vizuace a tak dále. Výroba modelu 452 s pohonem všech čtyř kol začala v roce 1965 a pokračuje pod změněným označením dodnes. U této verze je pohon 4x4 a má odrušenou elektrickou soustavu. Automobil existuje v civilní a vojenské verzi. Ta vojenská byla v minulosti využívána především sovětskou armádou a silami socialistické země. Toto vozidlo používala i československá armáda. Který se vám dneska představí v rámci vojensko-posledních terénů automobilů UAZ 469. Je to osobní terén, tou nápravou automobilů s karosérií s uzumatelnou střechou a se skloknou zadní stěnou vyrázenou automobilkou UAZ. Vozidlo je určeno k přepravě osob a nákladů po pozemních komunikacích v terénu, přičemž vozidlem Toyota Hilux, která v armádě České republiky postupně nahrazuje vozidla UAZ a Land Rover. UAZ 469 je pětidveřový, sedmimístný otevřený terénní vůz, který má motor umístěn vpředu, má pohon zadních kol a zapínatelný pohon 4x4. Celková hmotnost vozidla je 2400 kg. Se pokusila automobilka Avia, která ostatně vždy těžila z francouzské licence na nákladní Renault Savien.
Také v případě terénního vozu se Avia obrátila na Francouze, konkrétně na automobilku Overland. Francouzská značka měla dlouholetou tradici ve výrobě terénních aut, hlavně ve výrobě licenčních užitků Willys. Podvozek této Avia měl tuhé nápravy, hydraulické tlumiče s vynutými pružinami a Avia se nikdy nestratila ani v terénu, zvládala zóna off-road s hloubkou 56 cm a nájezdové úhly 50 cm. Také hodnotá maximální vnitřního náklonu byla po původu 40 cm. A nabídka naftových motorů bez přeplňování oproti konkurenci výrazně znevýhodňovala. Další ranou byl registrován A1. V roce 1979 americká armáda specifikovala požadavky na nový terénní automobil. Zakázky získala firma AF General a první pohledu veřejnosti se tato vozidla dostala do operace použití bouře v Perském zálivu. V roce 2000 zahájila americká armáda program vozidelů Vozidlo je vybaveno útočnou věží, ve které mohl být zalafetovány a střelcem obsluhovány těžké zbraně v podobě velkorážného kulometu ráže 12,7 mm nebo automatického granátometu ráže 30 mm. Vozidlo ze Sbírky vojenského historického ústavu Praha, které právě teď vidíte, bylo dodáno pro potřeby zahraniční mise armády České republiky v Afghánistánu. Vzhledem k vývoji situace Afghánistánu za vojenského historického ústavu. Nástupcem vozidla je od italské firmy Iveco. První prototyp vozidla byl dokončen v roce 2001, a to na základě zkušeností a potřeb s operací v různých geografických oblastech světa. Vozidlo se vyznačuje vysokou pohyblivostí v terénu a rovněž strategickou mobilitou. Tato vozidla Iveco jsou přizpůsobena letecké přepravě. Protiútočivý protipěchotních min má Iveco speciálně zkonstruovanou spodní část kabiny proti tlakovému posádce chráněna sedačkami se systémem. Čtyřdveřová kabina umožňuje základní propojení celkového osob. Toyota Hilux je servisní, podpůrné a zabezpečovací vozidlo, které slouží k přepravě 5 osob s materiálem na pozemních komunikacích v terénu. Pořízení těchto vozidel do Představovaný vůz je tedy sanitní vůz, označovaný jako 450 a ten byl schopen pojmout až 6 nosítek prostoru pro pacienty. Automobil má dobré jízdy vlastnosti, dobré podružení a zadní dobrý účinné topení. Způsobení přenášení, sedačkou pro sedící raněné a sedačkou pro zdravotnický personál.
Pro nakládání lůžkama klopná zadní výřka. A pro nastupování sedících raněných pak slouží boční dveře. Jiný prostor je snadno představovatelný. Běžná odsunová kapacita je jeden ležící raněný plus tři sedící raněný plus maximální rychlost vozidla Škoda 1203 zdravotní byla okolo 95 km za hodinu. Rose.
6x6 ze sbírek Vojenského historického ústavu Praha má dvojkovládání, které bylo v 90. letech 20. století používáno výcviku posluchačů ve Vojenské akademii v Brně. Do sbírky bylo toto vozidlo převedeno v roce 2010 z Vojenského zařízení do Vničí.
1966 až 1967. Vývoj a výroba se ale tradičně zpožďovaly, takže docházelo k postupnému napravení plánovaných dodávek. Proto to byl dokončen v roce 1967 a od roku 1968 zvolil. České republiky pod 4. brigádu rychlého nasazení v Žabci. Vezeným 120 mm minometem vzor 82. Nejstarší jednotkou aktivní zálohy bojového útvaru armády České republiky. Vozidlo s posádkou a naloženým minometem se právě nachází ve vyčekávacím postavení a čeká na povel na signál k boji. ...250 až 8036 metrů. Malá hmotnost minometu a uložení na lehkém podvozku zvyšuje jeho pohyblivost v terénu a umožňuje rychlou změnu paletného stanoviště. Jakmile jsou všechny tyto činnosti provedeny, obsluha zaujímá předem stanovené pozice, výzkusný minometu a čeká na paletní úkol. Thank you.
představení bylo už prozrazeno, přichází Pavel Podjezd. Jednotka Pavel Podjezd bude provádět celý proces, ale v opačném pořadí. Jiřík snímá zaměřovač MUM a zakládá ho do pouzdra, případně si ho ponechává u sebe. Každý člen obsluhy má opět předem stanovené místo a provádí činnost skládání minometů a nepřetrvění přepravení podvozků, tak aby to bylo co nejrychlejší a nejefektivnější. Není bez zajímavosti, že transportní hmotnost minometrů vzor 82 ráže 120 mm je skoro 240 kg. A následně odsunout na praporní opoziště k dalšímu ošetření. U automobilu Plus 350 probíhá právě základní ošetření raněného předtím, než bude odsunut do bezpečného prostoru.
zraněný, je naložen do síka a naložen do. Kulomet bude krýt ústup další části družstva. Modrý dým tady imituje dělostřeleckou přípravu červené strany na stranu modrou. V 1993 nás, kromě melodie seriálu Chlapci a chlapy, přenesl i klub vojenské ukázky. Účastníci bojové ukázky roku 1993 se s vámi loučí čestným kolečkem. Prosíme o velký potles za jejich nasazení. Která je umístěna nedaleko střelnice Vojenského historického ústavu. Thank you.